Další díl CSR Talks z kampusu ČSOB, dnes tedy s Boženou Svobodovou, zaměstnankyní sociálního podniku Kolibřík. Dobrý den. Dobrý den. Paní Svobodová, začněme tak všeobecně. Co třeba dneska jste v práci všechno dělala? Vlastně dneska jsem dělala to samé jako kdykoliv jindy, protože my vlastně, ta naše práce spočívá v tom, že je termínovaná na ten den. Takže ráno jsme si stáhli e-maily, podívali jsme se do datové schránky, počkali jsme teda, až nám robot tam nahrne, no robot jako systémy, až nám tam dají vlastně sestavu, kterou si musíme připravit, aby nám souhlasil počet účtů s tím, co máme v interní evidenci a s tím, co nám vlastně robot pošle. Jeden tam byl navíc, takže ten jsme jako po dohodě s kolegyní dali pryč, aby nám to souhlasilo. A pak jsme vlastně začali zpracovávat formuláře, které jsme zapracovávali do té interní evidence banky. A současně se posílají vlastně na kontrolu, jestli ty osoby, které tam ty peníze skládají, jsou v pořádku, jestli nejsou politicky exponované, nebo naopak, jestli nejsou problémové. No a vlastně takhle jsme to dělali celé dopoledne. A to vy vlastně kontrolujete všechny tyhle ty věci? Je to převážně práce s daty? Dá se to tak říct? Dá se to tak říct. Je to vlastně taková jako práce opravdu jenom kontrolní, kdy kontrolujeme, protože nikdo není neomylný, takže i notář se může splést nebo přehlédne, protože klienti si asi sami zpracovávají ty formuláře podle toho, co tam někdy vidíme. Takže vlastně je to taková korektura ještě, zda na formuláři jsou všechny náležitosti, zda teda je to dobře vyplněné, zda souhlasí rodné číslo, protože někdy se nám stane, že nesouhlasí nám třeba někdy pohlaví, takže tam potom teda v současné době už si nedovoluji napsat, jakože pohlaví nesouhlasí, ale prosím spíš o ověření pohlaví. Rozumím. Musíte také reagovat na současnou společenskou situaci, to je hezké. Jak dlouho jste vlastně v Kolibříkovi a možná jak vůbec probíhal celý ten náborový proces sem do banky? Takže v Kolibříku já vlastně jsem 3,5 roku, nebo něco přes 3 roky. Nastoupila jsem vlastně na oddělení na Balabenku, které teda v zápětí jako změnilo svoje pole působnosti, bylo přesunuto do Hradce, takže se hledalo jiné oddělení, které by o mě mělo zájem, no a to právě byla ta notářská úschova. No a vlastně jak to probíhalo? Probíhalo to tak, že jsem skončila v bývalé firmě, hledala jsem zaměstnání, protože jsem nechtěla být jako doma ještě, říkala jsem si, že ještě bych mohla být nějak prospěšná. No a odpověděla jsem vlastně Kolibříkům, takže mi v zápětí volali, jestli opravdu jako jsem pro ně vhodný adept, jestli teda opravdu jako jsem nějakým způsobem pro sociální firmu. No a tak mě to trošku zarazilo, ta otázka, říkám, no to bych vám sice neodpovídala, jo, ale zřejmě teda měli zkušenost s tím, že i lidé jim odpovídají, aniž by věděli komu. No, potom teda jsem byla pozvána na pohovor, to ještě bylo s panem Kosourem. No a dohodli jsme se, že to zkusíme, no. Takže vy možná můžete i posoudit, v čem vidíte třeba výhodu práce právě pod sociálním podnikem a řekněme pohyb na tom nechráněném trhu práce? Jako v bývalé firmě jsme byli prostě taková velká rodina. Ono to zní jako fráze, protože to byl korporát, ale skutečně proti ostatním korporátům jsme tam byli jedna velká rodina. Každý každého znal, každý každému vyšel vstříc. A tady zase oceňuji to, že vlastně moji nadřízení opravdu o mě vědí úplně všechno. Vlastně dá se říct, že jsme na takový přátelský bázi. Já už třeba Věrku vůbec nepovažuji za svoji šéfovou, ale opravdu za svoji kamarádku, za kterou přijdu jako jak s problémy, tak vlastně i s radostnými zprávami. A myslím si, že je to taková ta jistota i toho, že člověk se o tu práci nemusí bát, protože tam vlastně mi zrušili pozici a já jsem odešla v té bývalé práci. Tady zrušili pozici a vlastně Kolibřík hledal, až prostě mi našel pozici na jiném oddělení. Vy jste zmínila celkem zajímavou věc a to bylo, já jsem ještě nechtěla být doma.
No, protože vlastně jako zaměstnanec sociální firmy jsme vlastně v invalidním důchodu. Tudíž se dá říct, že my nemusíme pracovat. My to, dejme tomu, jisté finanční zajištění samozřejmě máme. Ale já jsem se prostě necítila na to, abych jako zůstala doma a co? Jako já jsem mezi lidmi ráda a tady je třeba i výborné to, že vlastně mohu pracovat částečně z domova, částečně mohu docházet mezi lidi a je pravda, že kdybych neměla tam cedulku kolibřík, tak si myslím, že mnohé kolegyně ani jako nevědí, že jsem zaměstnancem vlastně sociální firmy, že opravdu tady ta integrace funguje stoprocentně, jo. I vlastně lidé z banky nás tady berou jako opravdu rovnocenné partnery. Dá se říct, že už to je takový jeden svět všichni? Jo, já bych řekla, že jsem takový inventář už pomalu tady. Vy tady spadáte pod kolegyně z pražské pobočky, tak jak vypadá práce s nimi? Jaká témata spolu řešíte? Vy už jste říkali, že jste v podstatě kamarádi. Jako teď myslíte jako s kolegyněmi, jako z pražské pobočky, kolik říká, ano. No, v podstatě soukromně úplně téměř všechno. A pracovně předpokládám zvládat. Pracovně taky, řešit. Pokud jako, víte co, vlastně tady teď nenastal žádný problém, který bychom museli pracovně řešit. Jo, pracovně i tím, že vlastně máme fajn v bance nadřízené, tak vlastně to řešíme jako víceméně i s nimi. Jo, takže ta pracovní, jako tady nějaký ty pracovní problémy prostě ani nepřichází. Co vás konkrétně na té práci, která je tedy částečně administrativní, nebo z velké části administrativní, tak co vás nejvíce na ní naplňuje? No, v podstatě mně se na tom líbí to, že já jsem chtěla dělat vždycky korekturu. Jo, já mám čeština je můj koníček, já jsem vždycky chtěla prostě buď psát, nebo dělat korekturku a tohle to je víceméně jako ekvivalent téhleté práce. Jo, že tam vlastně člověk dohledává, jestli tam není nějaká chyba, jak teda gramatická, tak faktická, takže to asi no. Božena Svobodová, zaměstnankyně sociálního podniku Kolibřík. Moc vám děkuji, že jste za náma sem do tohoto studia přišla. Já vám také moc děkuju.